diváci, přeji vám všem krásný den a vítám vás u pořadu Bible pro dnešek. My celé čtvrtletí procházíme listem židům a minule jsme se zabývali novou smlouvou. Dnes budeme hovořit o obětech a to v souvislosti s Kristovým křížem. O obětech ve vztahu k oběti Ježíše Krista budu hovořit s mým milým hostem, Oldřichem Svobodou. Oldo, vítám tě tady ve studiu. Ahoj, Jindro. Protože, jak jsem řekl, se pohybujeme v listu židům, tak pojďme otevřít devátou kapitolu. Židům devátá kapitola. A budeme číst 19. až 22. verš, kde se říká toto. Když Mojžíš všemu lidu oznámil všecka přikázání podle zákona, vzal krev telat a kozlů, vodu, červenou vlnu s izopem a pokropil knihu zákona i všechen lid. A řekl jim, toto je krev smlouvy, kterou s vámi uzavřel Bůh. Podobně pokropil krví i stánek a všecko bohoslužebné náčiní. Podle zákona se skoro vše očišťuje krví a bez vylití krve není odpuštění. To slovo, které se zde vyskytuje nejčastěji, je slovo krev. A já bych se chtěl zeptat, proč právě krev hraje tak důležitou roli. Ono vlastně už technicky vzato je to v tom listu Židům jedno z klíčových slov. Já jsem se raději ještě díval. Je tam 21 výskytů v relativně krátkém dopise a je zřejmé, že ten pisatel. Používá obraz, který ti čtenáři znali právě z dějin Izraele, z celého toho systému, kde se přinášely oběti. To starozákonní pozadí je tam určitě důležité, protože když budeme číst Biblii od začátku, vlastně hned od těch prvních kapitol a od prvních knih, tak důležité je si uvědomit, že pro Židy byla krev obecně symbolem života. Ono šlo o tu tekutinu, že by byla sama o sobě nějak magická, hmm. ale vnímalé tělo, které má krev, je zdravé, žije ve chvíli, kdy krev v těle není, život končí. Takže krev byla na jednu stranu symbolem života, eh, prolití krve, zbavení krve, byl symbol smrti. Takže v tomhle smyslu to asi je hodně důležité, protože to, co chce Alice Jidům, na co chce poukázat, potom i ve vztahu ke Kristu, je, že jeho smrt byla něčím naprosto zásadním. Bůh mohl pro nás udělat cokoliv, ale jedním z klíčových momentů nebyl jenom ten život, služba, ukázání něčeho, ale byla to právě smrt, což je vlastně synonymum toho, co se v židovském prostředí vyjadřovalo tím termínem krev. Mm -hmm. e, tady v tom textu se hovoří o kropení e, touto krví. E, bylo důležité, aby tady krev dopadla na to, co má být očištěno. Asi to tak, my se tomu tak můžeme rozumět. Ale chápali lidé, co to vlastně znamená tehdy? Ono, dneska je to asi docela málo srozumitelné. Už ta myšlenka pokropím krví a očistím. Já, když si cokoliv i oblečení pokropím krví, tak to spíš nečistím. <laughs> Ale domnívám si, že znovu zatím bylo celá ta historie Božího lidu. To, co my dnes nazýváme Starým zákonem, když čteme, tak tam se to najednou objeví, že ta symbolika byla zřetelná. Kniha Exodus, kniha Leviticus představují celé to pozadí, jak začíná ten systém obětí, proč ho Pán Bůh nařizuje. A přestože tohle jsou pasáže v tom Starém zákoně, které mám pocit, že. Křesťanští čtenáři raději přeskakují, protože jim přijdou málo srozumitelné. Je zajímavé, že mnohokrát je to v těch textech už vysvětleno, alespoň některé věci. Co to znamená, že to je symbol právě toho, že smrt někoho může být řešením, které změní můj život? A domnívám si, že určitě takovým možná nejsilnějším starozákonním obrazem, díky kterému Izraelci mohli velmi zřetelně chápat, byl ten slavný příběh exodu, tedy záchrany z otroctví v Egyptě, mm -hmm. kdy prožili velice těžké období, Bůh do věci vstoupí, chce je zachránit. A ta slavná poslední velká noc je vlastně postavená na té myšlence, že když projde Boží spravedlnost, Měli by symbolicky všichni prvorození zemřít, bez ohledu to do kterého národa patří, jestli se hlásí k Bohu nebo ne, aby se tím vyjádřila myšlenka, každý hříšník v boží přítomnosti by měl zemřít. A tam je to slavné nařízení o beránkovi, který umírá a jeho krev se má použít jako takový symbol toho, že uvěřili v boží záchranu. A tohle bylo silné v židovském přemýšlení, ten příběh znali a věděli Díky tomu, že někdo jiný zemřel, v tomto případě Beránek, hmm. a ta krev to jenom symbolizovala, že zemřel, nemusím zemřít já, pokud bych byl prvorozený. Takže myslím, že na základě těchto silných příběhů mnoho mohli pochopit o té symbolice krve záchrany. Hmm. A to spojení uh, krev smlouvy. Proč je to tak? To? to asi bude navazovat. Domnívám se, že to je souvisí možná právě už s tím známým příběhem té velké záchrany. Mm -hmm. Protože tenkrát, jak jsem říkal, v Egyptě jsou zachránění. Ta myšlenka, že abych já nemusel zemřít, zemřel někdo jiný, bylo vyjádřeno toto krví Beránka, a právě potom je Pán Bůh vyvede, přivede k hoře Sinaj a tam s nimi uzavře smlouvu. Smlouvu mm. o tom, co pro ně chce udělat, on se jim k něčemu dokonce zaváže. A to, co je pro mě silné, ta smlouva není postavená na tom, když vy budete dostatečně dobří, když vy budete poslouchat všechna nařízení, která jsem vám dal, pak možná pro vás něco udělám. Ta smlouva, pak je vlastně i formulována třeba v desateru, má úplně jiný základ. Já mm. jsem hospodin, který vás už zachránil. Už jednou jsem nabídnul někoho, kdo zemřel místo vás, kdo, tedy obrazně řečeno, prolil krev. To je základ, který jste si nezasloužili, a na tom stojí moje smlouva. Hmm. A vlastně, protože znali ten obraz, pak mě, jako křesťanovi, nemůže nenaskočit ten moment, kdy Ježíš před svým ukřižováním, před tou obětí, kterou má přinést, sedí se svými učedníky, jedí chléb, pije víno, a když Ježíš drží v ruce ten kalich, řekne: To je kalich, kterým se uzavírá také smlouva, a to rudé víno připomíná zase mojí krev. Hmm. V tom textu se říká, že bez vylití krve není odpuštění. A moje otázka směřuje k tomu, jestli uh, oběti všech těch zvířat, a bylo jich strašně, strašně moc, tak uh, my vlastně chápeme, protože na jiné místě Bibli se říká, že ta, ta krv zvířat nemohla očistit člověka. Sama kdyby, o sobě. Sama o sobě, kdyby jich mm, bylo mm. stokrát víc. Uh, nešlo to bez těch rituálů. <laughs> Těžko říct, proč pán Bůh zvolil zrovna tenhle způsob. Asi se můžeme trochu dohadovat. Nechci příliš spekulovat, ale říkám si, že to musel být velice silný pedagogický prvek, kterým chtěl nás lidi, naše předky v minulosti, naučit něco o povaze hříchu, o naší vlastní zkaženosti i o naší potřebě záchrany. Protože hřích v každé době napříč tisíciletími má tu šílenou vlastnost, že nás vlastně zaslepuje, otupuje naše vnímání, že nám často vůbec nedochází, že máme velký problém, i když ho máme. A možná tenhle hodně drsný způsob, kdy lidé viděli smrt, krev, měl s nimi zatřást. Bylo třeba pochopit něco o závažnosti hříchu, ale taky o tom, že je tu naděje na záchranu. Pojďme se podívat do desáté kapitoly Židům. Kde je verš 11. až 14. Každý kněz stojí a koná denně bohoslužbu, znovu a znovu přináší ty též oběti, ale ty nikdy nemohou navždy zahladit hříchy. Kristus však přinesl za hříchy jedinou oběť. Navěky usedl po pravici Boží a hledí vstříc tomu, až mu budou nepřátelé dáni za podnož jeho trůnu. Tak jedinou obětí navždy přivedl k dokonalosti ty, které posvěcuje. Ježíš Kristus jako ta smírčí, smírná oběť. Proč byla vlastně ta Kristova oběť nutná? V písmu čteme, že Bůh nás miluje. Nestačilo by, aby nám prostě jednoduše odpustil? Kdo, kdo vlastně potřeboval smrt Mesiáše? Hmm. Tak tohle je otázka, na kterou křesťané přemýšleli po celá staletí, snad od počátku. Už z Bible je jasné, že od začátku vnímali tu paralelu mezi těmi starozákonními oběťmi a Ježíšovou smrtí, A pak si přesně kladli tuhle otázku a nebylo to vždycky snadné najít jasnou odpověď, proč nešlo by to bez té smrti, nešlo by najít hmm. nějakou jinou cestu. Jsem způsobem se domnívám, že kdyby to šlo, tak by jistě Ježíš raději šel jinou cestou, protože smrt nebyla něco, na co by se těšil, co by mu přinášelo obzvláštní radost. Je zajímavé, že už někdy v 11. století slavný teolog Anselm z Canterbury napsal knihu Kur Deus Homo, proč se Bůh stal člověkem. A už tehdy to bylo velké pojednání, které zasáhlo křesťanský svět. Proč to jinak nešlo? Proč musel zemřít? Ty jeho návrhy, možná můžeme k ním mít nějaké výhrady, ale ukazuje to jenom, že tohle je hodně zásadní otázka, na které křesťanství stojí. Já osobně se domnívám, že odpověď, jakou budeme nebo jaké dospějeme, hodně záleží na tom, jak vlastně vnímáme problém, který měl Kristus řešit. Protože když správně pojmenujeme řekněme, nemoc, pak můžeme porozumět, jaký lék mohl být na to účinný. Eh, pokud žiju v přesvědčení, že jde jenom o mě, že Kristus řeší jenom nějaký můj problém, aby mě bylo líp, že jsme si rozbili vztahy, pak možná pouhé odpuštění a říct, tak zkusme na to zapomenout, pojďme dál, by mohlo být jakýmsi řešením. Eh, někteří navrhovali, že Bůh takhle chtěl projevit světu lásku, ale domnívám hmm. se, že to už je trošku extrémní projev, pokud by nešlo o nic víc. Uh, pokud si své ženě dětem projevit, že je mám rád, ve většině případů to půjde jinak, než že bych musel zemřít. Ale já se domnívám, že pokud vnímáme problém zla a hříchu jako problém široký, který zasáhnul nejenom celou naši lidskou rodinu, ale celý vesmír, a pokud je to hmm. problém, ve kterém jde vůbec o důvěru vůči Pánu Bohu, jaký je to Bůh, jaký je to vládce, jaký je jeho charakter, pak to začne dávat smysl, protože Bible ukazuje, že v celých dějinách je ta velká vzpoura proti Pánu Bohu stojí právě na tom, jaký je. Opravdu je Bůh milující, opravdu je Bůh spravedlivý. A já si domnívám, že jediná odpověď, kterou Bůh mohl celému vesmíru dát, je právě tahle oběd Ježíše na kříži. Pokud, bych chtěl proje... no, pokud by pouze odpustil, jistě by projevil velkou lásku Bůh lidem, ale spravedlnost by byla potlačena. Pokud by pouze spravedlivě trestal, byl by spravedlivý. Ale nad Boží láskou bychom mohli mít velké otazníky. Podle mě to, že Ježíš umírá na kříži, geniálně spojuje. Boží spravedlnost, kdy nemůže k hříchu mlčet, nemůže ho brát na lehkou váhu a mávnou rukou, nic se nestalo. Bylo by to nefér ke všem těm obětem hříchů. Hmm. On je ochotný do toho jít, ukázat jeho hrůzu a že trest musí přijít. A zároveň tím projevil neuvěřitelnou lásku. to je pro mě geniální kombinace. Hmm. Setkal jsem se s tím, že někteří křesťané věří, že ve Starém zákoně byli lidé zachráněni, protože něco plnili, hmm. a v Novém zákoně tedy z milosti. Jak to v podstatě bylo s lidmi tady ve starém zákoně, když ještě Kristus nepřinesl tu oběť? Oběti zvířat nás nemohli očistit. Jak to s tím je? Tuhle představu, že by to byly dva různé způsoby záchrany, právě s židům při podrobném činí velmi silně odmítá, vyvrací a brání se něčemu takovému. V té desáté kapitole, kterou jsme teď četli, se několikrát opakuje, třeba hned na začátku, že ty oběti byly náznakem budoucího dobra, že sami o sobě neřešili. To znamená, lidé nemohli být zachráněni, ty už to i říkal, hmm. díky obětem, ani díky své poslušnosti, ani díky tomu, co udělali. Text Židům ukazuje, že bez Krista by i oni už tenkrát byli ztracení. Oni ukazovali na to, kdo jednoho dne bude zárukou jejich záchrany a základem té naší. Aha. A mohli si to dovolit možná trochu zjednodušit. Někdy, když s lidmi studuju Bibli, používám přirovnání. Každé přirovnání pokulhává, ale mě trochu pomáhá si to představit. Někdy sáhnu do peněženky, kterou u sebe teď nemám a vytáhnu své platební karty. Asi všichni naši diváci vědí, že jsou v principu se používají dva typy. Karta kreditní, karta debetní. Mezi nimi je docela zajímavý rozdíl, protože ta jedna vlastně pracuje s penězmi, které Nemám a jednoho dne zaplatím, ta druhá vychází z toho, co už mám na účtu. A měl bych to nějak přirovnat, možná by se dalo použít takové podobenství, jak to dělával Ježíš, že v té historické době před Kristem měl být člověk zachráněn, pak za jeho záchranu bylo v uvozovkách zaplaceno kartou kreditní. To znamená, že ta hodnota těch zvířat to sama o sobě nemohla udělat, ale má platba kreditní kartou, také sama o sobě nemá žádnou hodnotu. Za ní nejsou žádné peníze. A přesto už získám to, co potřebuju, s tím, že jednoho dne je určený termín, kdy ta částka musí být složena. A já v tomhle obraze bych viděl, to je pak Golgata. Do té doby to bylo obrazně řečeno na dluh, ale tam je ta částka plně splacena. A od té doby my už žijeme v době, kdy ta částka už obrazně řečeno na tom účtu je. A to už je ta standardní platební karta debitní, která vychází z toho. A my dnes můžeme přijímat ten dar záchrany z toho, co už na kříži bylo přineseno. Takže je to vlastně pořád stejný způsob. Oni i my jsme zachráněni, jenom díky Ježíši. Ten text, který jsme četli, ten 14. verš, říká, že vlastně tou jedinou obětí nás navždy přivedl k dokonalosti, nebo ty, které tedy posvěcuje. Co to znamená? Znamená to, že jsme tedy dokonalí a pokud ano, tak v jakém smyslu? Svým způsobem možná ano, ale v kontextu listu židům to rozhodně neznamená, že ve chvíli, kdy jsme zachráněni, jsme Bezchybní, bezhříšní, anebo že bychom nemohli už v životě spadnout nebo odmítnout ještě ten dar. Mm -hmm. Naopak už jsme viděli, že jsou v listu židů některé takzvané varovné pasáže. Pozor, ještě to může být někdy nebezpečné. Eh, Domnívám se ale, že v kontextu té desáté kapitoly se mluví hodně o tom, že ta naše záchrana je svým způsobem dokonalá. Není to už něco jenom předobrazného na dluh, možná příslip, když to dobře půjde, tak jako to bylo u těch obětí. V téhle chvíli už je to určitá jistota. A já si myslím, že to je úžasné, že můžu říct, že jsem dokonale spasený. Křesťané někdy bojují s tou otázkou, mohu mít už dnes tu jistotu. A tenhle hmm. tak říká, díky Ježíši jsme už dnes, když přijímáme ten dar, dokonale spasení. Pokud jsem vyznal své hříchy, přijal to, co Ježíš pro mě udělal. V téhle chvíli možná můžu dnes večer jít spát s jistotou, že i kdybych se ráno neprobudil, mám dokonalé spasení, o které se můžu opřít díky Ježíši. Moc krásná pozbudivá tečka. Já ti za ní moc děkuju. Děkuju, že jsi přišel a těším se na příště. Těším se taky. samém středu křesťanství je smrt a také z mrtvých stání Mesiáše. Oběti, které ukazovali na Krista, jsou především o jeho veliké lásce k člověku, o boží lásce k člověku. Ústředním tématem není smrt, ale život. Žijeme jako poslové života a naděje, ne smrti a bez naděje. Příští setkání se budeme věnovat Ježíšovu na nebe vstoupení, které je v listu Židům označováno jako vstoupení nebo vystoupení do lepší svatyně. Moc se na to těším. No a protože jsme úplně na konci, dovolím si položit dvě otázky. Co je podle vás důležité, aby člověk mohl žít z víry a být omilostněn? A otázka druhá. Je podle vás křesťanství radostnou vírou plnou naděje anebo působí na lidi spíše pochmurně a smutně? Co můžeme udělat pro případnou změnu? Věřím, že to dnešní setkání pro vás bylo inspirativní a pozbudivé. Můžete nám napsat, pokud budete mít nějaké otázky, na mailovou adresu bibleprodnešek.zavináč.hope.tv.cz My vám rádi odpovíme. No a sledujte nás i za týden. Mějte se hezky. Naschledanou.